Tak na to, odkud pocházejí ty kameny Stonehenge? Pokud tam pocházejí a pokud tam jsou a tak vůbec. Zdravíme Vrátoře na pivu a Vladislav. Ondra. A v tomto díle budeme řešit Stonehenge a to, jak možná trošičku víc víme, odkud pochází. A ono, Stonehenge obecně je nějakým způsobem stará megalitická struktura někde v Anglii, hruba, která již vnitřní kruh, všichni známe Stonehenge z toho vnějšího kruhu. A ten vnitřní kruh vznikl už v době kamenný, 3000 let před letopočtem, a ten vnější kruh, větší, známější, vznikl 2400 let před letopočtem, což je zhruba v té době, kdy zároveň v Egyptě dokončovali pyramidy, takže Egypt vyhrál jako kontumačně na výšku a tak vůbec. A dneska byl řešen ten vnitřní kruh. U něhož nová studie Londýnské univerzity, myslím, zjistila lépe, odkud pochází ty kameny a je to divné, odkud pochází. Jo, už nějakou dobu víme, že ty kameny jsou jako z docela vzdáleného místa. Většinou se na tyhle stavby vozily ty kameny o nějakých pár desítek kilometrů, ale tady je to 300 kilometrů. Takže je to jako docela vzdálené místo. Je to z nějaké části Walesu, myslím. Ano, je to z kopce zvaného Preseli se odhalilo. Preseli. Pokračuj. Což je právě to novinka. Ono se vidělo, že zhruba to je někde od toho Walesu, ale teďka odhalili přímo ty lomy, kde se těžil ten kámen, ten delorit, ze kterého to je. A právě zajímavé je, že tam dokázali přímo najít, jak odkud se to získávalo a že tam je nějaké to zajímavé zabarvení toho bílého žíhání v modro šedé ploše. Oni ho totiž jako nějak uměli lépe, oni ho totiž jako sekali přímo v tom dole a upravili na tu velikost a myslím, že to sekání přímo samotné způsobuje to zabarvení, kterým pak jako ho mohli vystupovat zpátky od Stonehenge vzdáleného 30 km od toho dolu zpátky k tomu dolu. Takže obecně prostě problém u dolů z doby kamene jaksi je, že je to 5000 let zpátky a zároveň ty doly jako byly třeba jako vytěžené, takže se to jako špatně stopuje zpátky. Ale tady u toho skrz to speciální zabarvení u těch megalitů prostě ve Stonehenge se nějakým způsobem se podařilo vystupovat zpátky k tomu dolu ve Walesu, který je prostě asi já nevím 15x dál, než jsou veškeré další jiné vzdálenosti tady toho charakteru u jiných megalických jako staveb. A proč vlastně se používal ten důl, tak tam šlo o to, že tam byla nějaká ideální odlučnost toho kamene, že dokázali prostě z toho rovnou vyseknout ty kameny, co potřebovali, a nebylo to potřeba jako v Egyptě prostě otesávat přesně ty kameny, jak potřebujeme, protože tady se to dalo jednoduše odlomit. A dokonce v té studii se tvrdí, že se jim podařilo najít kamenné sekery a klíny, které byly z nějakého měkkého kamene, což... To je jako, no, on se k tomu Petr, který je náš historická podjednotka, vyjadřoval trošku jako skepticky, ale jako zatím jim věřme a uvidíme, jak to bude jako navazující studie fungovat dál. Oni právě tvrdili, že ty byly z toho měkkého kamene, aby to dokázali jednoduše odlučovat a zároveň to nedělalo nějaký praskliny v těch jednotlivých kamenech, kdyby to byly tvrdší nástroje. A ono jako obecně ustanovení, že prostě samozřejmě jako otázka. Jsme v době kamenný, neexistují nějakým způsobem moc funkční prostě jako doprava a cokoliv. Evropa má prostě jenom pár asi milionů lidí dohromady a nám to prostě jako strašně nějakým způsobem, jako kdo, jak, proč a jak to mohli stavět? Měli masivní biče, Rimre, masivní biče. A což jako prostě jako samozřejmě z dnešního pohledu je nepředstavitelný, proč by někdo pro boha stavěl nějaké jako struktury. Ale už víme mnohem lépe o tom, do jaké míry fungovaly podobné stavby jako Stonehenge, megalitické prostě jako stavby jak v Anglii, tak i v Evropě a jak se jako šířily a k čemu možná jako trochu sloužily. První tyhle megalitické stavby pravděpodobně vznikly z toho jednoho místa a to jedno místo je nějaká severozápadní Francie, kde jsou nějaké známé karmatské kameny, které pocházejí z roku 4700 před naším letopočtem. A podle toho vlastně, co tam bylo za vzory na těch kamenech a tak, tak to vypadá, že stavili nějaký námořníci. Což aj tomu potvrzuje to, že většina těchto megalitických staveb byla u moře. Což by možná do nějaký míry mohlo třeba vysvětlovat, jak přepravovali ty kameny ve Stonehenge z Walesu někam jako do Řiti. Já samozřejmě to jako víc ve vnitrozemí, ale jo.
Těbo, já vím, že byly nějaký prostě různý spekulace, který jsem úplně nenačítal do detailu, že jestli se jako kameny ze Stonehenge připravovaly jako po vodě, anebo jako v živejch. A zatím se jako úplně neví, jo. Takže jako podobně jako u týdnový studie, prostě jako jenom víme, že to bylo dál, ale jako nevíme proč. A oni jako třeba byly nějaký jako studie, protože to zmínilo v článku, že snad jako nějaká část těch lidí, většina těch lidí, kteří byli pohřbeni ve Stonehenge, většinu života pravděpodobně žili ve Walesu. Jo, takže jako se neví jako přesně, proč by se měli asi jako stěhovat ke Stonehenge, aby tam byly pohřbení. Ale jako třeba to může souviset právě s tím, co byla asi 3/4 roku stará studie, která byla z takového, to říká se tomu, myslím, jako německé Stonehenge, což je myslím nějaké jako PML, nebo tak nějak to čte, tam nějaké přihláska. A kde vlastně jako dělali studii, kde stopovali sedimenty, řekněme, jako pod tom, pod tím, tady to jako není kamenný, megalitická struktura, je to dřevěná celý to pomelo. A tam to jako zjistili, že třeba jako množina konkurující teorií do nějaké míry jsou asi jako všechny pravdivé. Že oni jako lidi jako řeší, jestli to je astronomická observatoř, nebo jestli to prostě jako je pohřebiště, nebo jestli jako to bylo místo setkávání. A ono se jako zdá, že prostě megalitické struktury byly asi jako všechno dohromady. A to byly takové jako města, v podstatě mini města jako doby kamenné a takové překlenovací éry mezi putovní érou lovců sběračů a mezi jako trvalými sídlišti. No, byla taková víceúčelová centra. V podstatě no, proto jsme to přiznali k obchodňákům. No. Přesně tak, že se tam lidé scházeli za různými účely, který mohla prostě, sloužit. Jako, představ si prostě tu kulturu nějaký doby kamenný v Evropě, která je prostě třeba jako odlišná od té samé periody, třeba na Blízkém východě nebo v Číně tak dále, do nějaký míry. A ty si prostě jako vemte, že většina vašeho jako denního života je, lovíte nějaké prostě jako zvěřiny v okolí, občas něco trochu pěstujete na zahradě, nebo vaši jako chaty, ale jako furt ne tak moc, abyste prostě už jako měli tam jako trvalé sídliště. A pak prostě jednou za rok nebo pět se musíte prostě jako, se chcete potkat s nějakým jiným prostě jako kmeny, tak na to prostě potřebujete asi nějaký centrální bod. A zdá se, že prostě tohle by mohl být ten centrální bod, kde zároveň nějací lidé jako dělají observatoř, abychom teda zjistili, kdy pro boha konečně teda jako přichází jako jara, abychom teda mohli osít těch pár věcí, které máme jako osít. A když už tam jako teda jsme, tak zároveň třeba jako pohřbíme nějakého stařešinu, a když už tam teda jako zároveň jsme a pohřbíme stařešinu, tak asi pohřbíme i nějaké obětiny, které obětujeme bohu měsíce nebo já nevím, něčemu takovému. Jo, že prostě jako to by vysvětlovalo nějaký takový prostě kompletní myšmaš, to proč třeba u toho právě pomele se našli jednak prostě rituální pohřebiště nějakých prostě jako starých mužů, kteří asi teda jako byli nějací jako vůdcové toho kmene nějakého, ale proč jsme tam zároveň jako našli prostě třeba i pohřbený nějaký ženy a děti, kteří zjevně byli spíš jako oběti, jako obětiny, než aby to prostě jako bylo jako rituální pohřbení někoho, jako koho si jako vážíme. Zároveň prostě třeba jako u toho Pemile se odhalilo, že tam byly mužská a ženská část jako oddělená, jo, asi 3/4 roku zpátky. Takže se prostě jako zdá, že tam jako byly nějaké jako rituální setkávání tady těch prostě jako kultur nebo prostě skupin obyvatelstva předtím, než si sedli jako do měst jako nějaký míry a byly to prostě jako hub. Tak jo, a tak samozřejmě jako uvidíme, do jaké míry Stonehenge či jiné podobné struktury se odhalí v budoucnu. Povíme se o tom třeba příštím nějakém díle někdy. Až třeba odhalíme, že to tam vyčeroval celý Merlin. No, Merlin asi třeba jako neexistoval, jako to je zase nějak, to na jiný díl. To je na jiný díl. A prozatím čus bus vydá to, že na pivu a máme vás rádi a tak vůbec. Čau. Čus.